Kanadisch Visum you have, ne? Kanadisch. Co? Visum. You have visum pass, ne? US. US visum. Ty vole, já mám problém tady jako nějaký. O, tady mám problém, už mám. Ty zase volala, ty zase utravovali ty půl hodiny tvoj, ne? Renata. No. No a proč ti furt volá? Se piču vylízat, ne? Už dlouho neměla. Ale já ty čekám tady a myslím, co nepřijde, ty vole. Say hi. Vážinu? Havária. A die Frau hat ne? Josef, say hi. Say hi, ciao. Hi. Hey, Ingo. Hat sie Alte angerufen, ja? Hi. Hat die Alte angerufen? Oder die Alte ihn oder ihn? Ganz kurz und dann hat sie mich. Ja, děti vidět. Ty mě hotový na písek všude. No, vidíš, ne? Tady malovali, víš, Egyptěti. Tady tenis, ne? Tady dělat taky kopí, když chceš, vemeš toho, víš? Ten šale, ne, princ Denis, to geht na to. Můj miláček, víš, ne? To weißt. Můj sweet child. Až budeš mít čas. No, tak potom budeme venku všichni. No. No, to jede na to u Jany, ne? U naší. Taky kino, to je pěknou. A vidíš, tam jsem já. Jsem já s Kevinem. Před barákem, ne? Pačku. Tady vidíš auto, ne? Bogatý. Tady má ložnici nejená. Ložnice. Tady má koupelnu, ne? Tady má sprchový kout. Tady má vanu. Tady máme pokoj. Naše město. Ne, teďko. Úplně nejsme upraveni. To je pravda, to. No papel.
Co to skáče? Bo oni skáčou, potom skáče CDčko. To je špinavá hlava v CDčku. Jano, vstaňte. Není dobrou chuť, mama. Tak jsem si dala řízek. Počkej, já ještě to nepálím. Ať vidí, kdo to je. Kde si More? Tady spím, Renato. Denisko, ale dál. Tady spím. Ty brečíš jak holka. Co brečí? Co se stalo? Kvůli mouchám. Mouchy chce. Oni jsou praštění. Warte mal, sie kann noch fliegen. Steh auf. Kannst du dich aufstellen? Bist du nicht so blöd? Jděte při voně zrovna, když člověk jí dělají s mouchama. Bába se nemůže ani najíst. Chudák, malá, bába, malá, stará. Tak to jako nevadí, jo. Tady je on, Zdenek. Say hi, buddy. Zdravím. Je slyšet ty zvuk všechno? No. Teď Čabaja, vidíš těhotná. Mi je špatně. Špatně furt zvrací. Není. No ale je. Takovou nemusím. Ona taky, co slidla, při holce vyzvracela všechno. Máme to stejná. Furt mi chutná Reny, no, to se dá dělat, furt jsem tlustá. Já už jiná nebudu. No. Až tam přijedu na Vánoce, tak si dáme dobrý jídlo. A dáme si spolu kafičko a zdrbeme celou Kanadu a celou Plzeň. A teď už ty stráž. Bude nám dobře. A těším se, až pojedu k naší vlastě na Havaj. Teď jsem tady, než pojede Bimba pryč, budu tady. Bojana nemůže vařit, je nějaká divná. Tak aby měl co jíst Jirka. Tak jsem tady. No a až pojede pryč, tak já Zdenek mě odveze do stráže a já pojedu rovnou do kuchně udělat si papíry a pojedeme pryč. A to jenom venku, ne, ještě. No, budeme dneska na pláž, tam na bazén. A večer budeme grillovat, tak se ještě nech na večer. Tyhle, já jsem pošklivala. Je dobře všechno vidět, no. Tak píví hodně tam. Ne, ale to světlo. Jo, nevěděla jsem, že nepije tvůj muž kafe. Já mu chci dělat kafe a on nepije kafe. Takže nemám s kým pít kafe, Jana ho teď nepije, tak piju sama. Já už taky opět nepiju. No. A pozdravuju všechny tam v Kanadě, že až přijedu, takže se půjdeme všude podívat. A hlavně na děti dávej pozor na malou. Toničku, to je tak krásná, ty její oči, no hele, Jana jí měla celou noc před očima. Furt holkám volala, no nemohla by nachválit holku. Tak mám fotky, tak pošlu, odnesu holkám, aby viděli holka. Te kazetu, co máme, tak tam je ještě taková malinká. Na leteď je nádherná holka, akorát má krásný zuby. Oni nás to mluví. A to je jasný. Ale aby jí neboleli. Viděla je furt stejná, uvedená. Ona byla silná, než přišla do jiného stavu. By si viděl, víc než Maruna byla. A víš, jak Maruna je furt, ne? Teď je ještě víc, tak ona byla taky tak. Ale Miluška teď hubla hodně. No, na trapení. Jsem si zničila vlasy, jsem měla hezký melí. No, je zazela buberka. No, já jsem si dala šampon červený a nejde mi to dolů. Si dala zpátky až to svíru. No. Mami, neuvykla. Wir machen eine Show mit ihr, komm. Ale tak musí nás vidět i takhle, no, jak jsme, doma, po domácku. No jak?
No. Mě to zajímá, Renatu, člověče. Musí nás vidět tak, jak normálně žijeme, nejenom oblečení a Protože taky kluci říkají, pozdravám Renatu, jako chci vidět. já takto to musí být. Pozdravám. A Ano. nějakou Anču. Tady jsou svět, jo, Anču, no. Vítěvo ženu, ne? Víťu pozdravuju, Víťovo ženu. Byla jsem na listy, trhat listy. Navedli mě, že za 5 pytlů budu mít 1000 korun. Tak my jsme nazbírali 8 pytlů, já už počítám 1600. Přijdu, dají mi to na váhu, dají mi 300 korun. No úplně steklá jsem byla. A viděla jsem tam právě Martu, to je Víťovo sestra. Ona teď jede do Anglie taky. No, jede do Anglie, no, tak s ní jsem mluvila. No, takže vás pozdravuje všechny. No a tu druhou sestru jsem viděla, ta, co byla v Anglii. Taková silná, jak má ty 2 děti, holku a kluka. Já nevím, jak se jmenuje. Milanovo žena Anča. Já nevím. S vámi tam byla? No, Anča, a teď byla taky na listách, taková hodně silná je. No, tak s tou jsem taky chvilku mluvila, protože ji znám z Anglie. Jo, Anču, on jí umřel manžel, Milan. No, ona je vdova. No. Jemu říkali Špína, jo, manželovi. Propravil auta. No. Tak ty jsem viděla taky. A jako ve stráži nic moc, chtěla bych jít pryč tady odsaď. Holky taky. Není tam prostě nic v té stráži. Teď tam normálně chci pes. Ještě, že tam mám gadžiky kamarádky. Jinak já nevím, kam já bych chodila. Cigáni závidí až noc mezi očima. Jeden druhýmu. Není to tam dobře. Jelena tam šílí, normálně rostou rohy a Pepíkovi taky, tak ještě Pepík, že v práci. Akorát, že ten Déža sem tam přijde, no. Jinak nic. No už vem byt, celý byt. Ten vzal? Jo. Já vemu zvenku, víš? No, Jana tady má podnájemníky teďko, ne? Nahoře rodina, dole. Joj, nevyvící. Plus, Deli, pojď sem, tady mluv. Renatě. To je čert, on má rohy ten kluk normálně. On je šlehlý jak jeho táta. Keď mě půjdeš na výchovu aspoň na 2 měsíce. Zatancuj, nebuď prostě, nebo vemu Vanesku obudíš. To je hodňoučky malej. Dej to dolů, ať vidíte tam na pusu. Dej pusinku ukáž, jakou máš hezkou pusu, ne? No, zuby má krásný, skvělý. Řekni Renato, teto Renato, pozdravuju tě. Pozdravuju blbečku, malou Renátku, velkou Renátku, Najíčku, Janičku A malou Toničku. a malou Tomičku. Němci, oba dva Němci. Oba dva, to máš pravdu. No, Já si dělám kafe. dělám fotku. Zdenku, podej mi konvičku. Počkat. No, už to máš. Jo. Dobrý. To fotí. Jdeme. On ti dal tam vodu, já chci sednout. Víš, už tam fotka. Co dělá? Pojď sem. On dělal vodu, mám tam Dobře. hodně. Mojí fotku. Voda To ještě jednu. No zase jiný. No, Kevine, všude děláš vodu. Nálej si tuto, já ti to umím zpátky. Dej to tam zpátky. Konec. Dám to do počítače a vytáhnu ven a dám to na obraz, ne? Jo. Ticho. no. Na, A dej tam vodu už. tak počkej, ale jak to odnesu? Nebo Kde já jsou kamery, mami? to... No, stůj. Já nevím, musíš stát. No, tam. Hezky to úplně hezky fotí. To je Jané auto, ne? Golf.
Má loď, vlajkonoš. Dneska se zítra pojedu s tím. Bogatý, pěkná. Zítra se s tím projedu, nebo dneska ještě. Vidíš, Davide, tady máme i loď, no, ale já musím jít pryč. Na ryby. No, to je Jany barák, ne? 3 patra to je, i podkroví, tam jsou podnájemníci, dole jsou. Tady byl Vítě, Vítě pamatuješ, ne? Sančus tady byli. Tady mají, no na to sere, na tady je bordel. Strašnej. Má za barákem, ne? Si děti hrajou. Tady má králíka. Králíka a morče. Má pěkný barák, velký. No, teď jdu k Hajkovi. Teď jdu k Hajkovi na to, víš ne? Chtěl jsem vzít kluky, ale utekli mi ven, tak jdu sám. A tady to je hezky taky. No, Jana má to golfa, ne? 4 řadu. Když tak Zdenku mu ukážeš, ne, kde co je. Už jsem to vyhodila, tak. Máš jíst? Jo. Tak jest tam. Tady mu dám. Tak hezky tak si mráč na holky. Uvidíte holky a řeknou, je ten Denis, ty bláho. Ten je ošklivý. Tady máš misku, tu misku chceš? Denisku. Jo. Tak já si umeju. Co si chce malovat, jo? Na zlato. A řekni ahoj Renatko, ahoj Májo, ahoj Jano, Toničko. Jo? No, tady máš jídlo. No jdi papír, pak já ti dám tu misku. Jano, co je ti špatně? No, tady má. Už tě chceme vidět kojit. Když nebudeš mít kozy dobrý, tak Renata ti půjčí. Tak tam je Lisa, ne? Renata byla malá, ona kojila ji, ne? A ona na ní neuměla mluvit, tak dělala pupu, pupu. A ona, já ti nedám pupu. A dáš? Teta má pupu. A ona šla k Renatě, šála si a říká, já chci tam tu pupu, šla zase vlastně. Bych chtěl jak mraky.
Nemáme jsou námore. Ona jí kojila do 3 let. Já vím. Už ji nechtěla dávat, ne? Ona ji kousala. Je aspoň tlustá. Kdo? Melisa. Co? O Hajkovi poslala takovou fotku Vlasta do počítače, já jsem se na ní napojil na Vlastu, ne? Tak poslala fotku. Má hlavu má jak kýbl. Ona je taková robustní. Ona je robustní, no. Ona je to, co moje Jana, mezi holkama. Jo. Velká prdel, velká hlava, celé tělo. To je Melisa. Ona je úplně cigánka na půl. Tam ty dva ne, ale ona jo. Víš, tady u bráku bazény. Dobrý vítr. Mami! Pojď sem. Já jsem otevřel balkon moc. Já jsem otevřel balkon a ono to spadlo. Průvan a přitom bylo tamhle. Spadla kytka. Já jsem otevřel balkon a spadla kytka. Mama musí uklidit. Ne, mamo, jak to uděláš? Jo. Důležitý, já jsem chtěla natočit To ne na koberec, na parkety. A tam má podnámníky. A je hezky dneska. Teplíčko je tady. Ale je doma. Tady má prádelnu. A už jsem tady nebyl, ty vole, jako 8 let. Jo, prádelna. No. Má pračky, sušičky. Jsem tady dlouho nebyl. Dneska jsem si umyl bogatku a dneska s ní pojedu. Ne, Davide, tady máme člun a hovno z toho, ne? Zdeněk si taky mé auto. A já jsem umyl bogatku, hezky. Čistěnka, dneska pojedu ven s ním. Se projedu. 3 litr má v sobě motor, člověče. Co? Že má 3 litr motor v sobě ta svině. Už si vysál pořádně? No, dobrý. Tam si musíš dát gumy, protože tam půjdeš furt nosí písek. Nepředu dobře jsem udělal.
No, vidíš, ty by si mohl jít do servisu uklízet. Já tě musím přihlásit někam do servisu. Repráky jsou dobrý, tyjo, to jsou magnáty, já je měl taky, tyjo. Já, jak to hrají, to je To jsou šlehy, já vím, já je měl taky. A přes zesilovač to hraje pěkně. To je jenom rádio dobrý. Celý rádio jsem tam dával. 4x50 potřebuješ rádio. No, Hajko dělá střechy, tak tady má krytinu. S tím parchanem to vždycky navezou. To je hezký bydlení, tady mají Němci hezký baráky. Čisťonky všude, krásný. Pěkný, tady je hned bazén, obrovský 2 nebo 3 jsou tam. Krásná příroda tady je. Dneska pojedu k Tomasovi, ke kamarádovi, jde na to. Chtějí natočit nějaké písničky, taky cigánský nemají. Tady všichni Němci žijou s cigánkama, všichni. Žádný nechce toho Němku. Tady to znáš, no. To je soused, ne? Policajt. To zde kupen Vaneso, ne? Sar halušky džal, nebo kávka. To je baba Lače Kerel. Baba, po Slovensko, ne? Kady? Ale tak chtěla vidět, jak vypadáš, ne? Furt neví, jak vypadáš. Jo. No. Ale takhle nejsem upravený teďko. Tak počkej, my ti dáme paruku, ne? Nechceš paruku ještě na hlavu? Jo. Pak si to umej zvenku, to je škoda, že nemáš vodu, tam nejde voda ze zadu, jo? Takhle by Si si... tam ani nemůže. Aha, to máš na hovno, tyvo, tady. Já u baráku si umyju auto úplně v klidu, hadici, víš, koště, takový na hadici, pěkný. A stéká mi voda do kanálu, ty tady to máš blbě řešený. Aspoň něco. Ale umyješ to taky. No, když dělají zvenku, takhle udělám dobře. Nebo když chceš dobře umýt, tak jedeš na míčku a projedeš míčko, máš to čistý jak sklo. Tady to je drahý. Kolik stojí takhle tam to stříhání? Míčka Ne, stříhání. na vlasy? No, Ty vole, nevím, asi $5. jo, tady 5, 15 7. euro. Kolik? 15 euro. Ty vole, to bych si radši vole vzal bruskou a obrusil bych si hlavu. Tak já málo Pro kdy, dětí, pro dospělý, 15 euro. já se málo kdy stříhám. Většinou, jak mi dorostou vlasy, tak vemu mašinku a nakrátko, víš? Já jdu až do Čech, jak jdeme do Čech, tak vždycky se dávám tam No. za 30 korun. Ale mašinku, když si koupíš, tak si sám vemeš do hola. Nebo si dáš nástavec, ne? Víš, co myslím? Dáš nástavec a krásně si necháš žeška. Ty vole, mají ty králíci ještě vodu? Ty vole, normálně chcípne králík, ty vole, lepší ho zežrat. Prdele, kamen mám, ty vole, v botě. Kapu bordelu to ani Co, vidíš, tady je dobrý bordel, oni si to neumí uklidit, smradí. Dneska je středa, ne? 2 hodiny odpoledne. Kde je ten králík? Je tamhle. Tak co, dětku? Jak se máš, dětku? Jak se máš, dětku? Vypasený si dobře. Teď ti noči sežral. Mají tam ještě vodu? Jo, mají. Tam je i morče vzadu. Velký. No, zežral celý salát, dobytek.
Tady měl salát a celý to zežral. Máma si tady zasadila zelí a oni to furt trhají ven. Když je tady máma, tak je tady čisto. Jak máma odejde, tak hotovo. Ten bavorák, Věro, poznáváš ho? Ten si řídila. Tu jsi jsem taky u tebe, ne? S tím autem. Mimo ní. No, tam jel. Ani nechci vidět. Jo, mě kameruje! Tak proč na to dělám, ne? Musím všude, kam přijdu. I u nás doma dělám. A viděli jste tam tu kazetu? No a ne. Co Eva natáčela? No ne. Dobře jste chlastali. Ty vole, já jsem jela rovnou domů, ale Jo. ten den. Že on musel do práce, já jsem jela domů. Ten den jsem chlastali a hned jsem jela domů potom. Ale on nepil, ne? On ne. No, já jsem viděl. No, ale já vložila do auta. Žádné to. A kde Žanka? Ona přijede příští týden. Je doma Plzni, jo? Aha. A kde máš děti? Tam? Sáro! Velký díky. Sáro! Tady je strejda, on tě nezná, ne? Už jsi ještě neviděl, víš? Viděl na kameře. Tady. Ty ta vyrostla. Ty bláho. Ta vyrostla. A kde máš kluky? Tam je Pepa, ten jdi do toho, tady Dick Trakař už A jde. tady co jsou další děti? To jsou její kamarádky. Do you speak English? Já. Já? How are you? Tady je Trakař. Dick Trakař. Ty vole. On rozumí česky. Hi. Tam jdi do stěny, tam se Já se jdu podívat. Ty máš velký byt jako kráva, ty vole. Žiju. Ty vole. Tam má Máme kvartu. nějakou Jana Ty fotku. jsi Pepa? Čau, znáš mě? Kdo jsem? Tak co říkáš, že jo? Kdo jsem? Ale říká, že jo, a pak nevím. Co on viděl na kasetě, jak tam jsou ty jeho holky, ne? Mámy. Bimba, ne? Ty máš hezký byt. Sedí tady, budeme sedět tady, tam je Jo. toto. Přines mi Zdenku tam cigaretu v popelníku, prosím tě. Tam je ložnice. Kolik máš platit za ten byt? Kolik platíš? 600 a s elektrikou ještě dohromady. Ty je pěkný, ty vole. Tam mám ještě balkon. Terasu, já jsem koukal ze spoda. Tak lepší než tam. Pěkný, no ale to bylo malý, ne pro vás? Tam tady nikdo nebydlí pod námi. Hej, mama, my jdeme. Jdi padni už. Jdi ven, Milane. Jo. A co on, ten, Jako cizí.
Nemám nic tady, nikde Ne, nic. ty když něco uděláš, on pojde na policajty, tak ti můžou dát zákaz. No a radši ne, nedělej. to je nebezpečný. To radši víš, jak udělej, fakt si nějakého blbečka, aby ho zbyl. Já jsem řekl, já vemu děti, já půjdu do Čech. Mám přijít na děti podívat a tam ho zbiju. A už ani nepřijde, protože dostane fakt pořádně a už vůbec nepřijde a už se Ne, bude já bát. chápu teda, proč Jana chce jít do Čech bydlet. Já by taky šla, protože tady to je na Mám čistě piano a on jenom... Ne? Co? Mám si takhle trochu, nebo jsou moc to. Dobrý muzika. A Marek jak je? Kde tam David? Nejhlavnější člověk. Přines mi židli. Ti to upřesně. Epo. Znáš Melody, ne? Jak přijádíš tady? Co je? Jak chcete začát? Neumíte nic. Se to nelíbí, když nic neumíte. Try to build fun. Try to build fun.
to je takhle akorát, slyší se i ona, i vy. A když hraješ takovou hudbu, tak co v tom můžeš mít takové? Ale hrabeš, to je bordel, to je Protože jak, protože včera tu měl barák a hovno z toho, ty vole, fakt, hovno z toho, tu měl barák celý, ty vole, sousedů skákali takhle talíři a hovno z toho, žádná muzika. boucháš do hrcu. Tak se to dá krásně zkoušet, že to jsou zkoušky, ne? A ty tu kytaru vem a dej mi ji zadarmo. A my hrajeme. Úplně garbage. Jednou to přesouleš. Neladím, teď se budu rozvazovat. Takhle, ale po druhé to se nedá naladit zpátky. To je jedině, proč si vozem vůbec dělat ty takový to. Ty jsi taky hrál, ne Milane, na saxofon? Nebo Haran, ten taky když si jsem vzala uměla. Na saxofon. Já na takové skáčem a na jednou a hned tady to jo? Jak je to po druhý? Tak to přejďte celý znova. Nenaští. To mi to panáčka si to ukázalo. Happy face. Ani ta černá tečka taky tam nikdy nebyla. Tak to tam už byla nebyla. Ty to přehraješ
normálně celý, ne? Jako, tam to taky... Já jsem myslela, že po druhý, jak Ne. to nefra. Jako, že se to přehraje celý a pak až, ne? Tady takhle. Je, víš? Stres. Stresy. Co jsi dávat? Ty se bojíš, že tě uslyší hned. Ty musíš. To tak, to je... Jak to je hodně nahlas. Dobrý. Děj co? No. Tu bych zahrál něco pořádného. Já jsem už vás pořádný. Ještě no. No je? Raz, dva, tři, čtyři. Jenom tam ten. No. Ta da da. No. Ještě no.
Ještě jednou? Ale že má Nike. Ještě jednou tady to, jo? Mě to plete, já se nedivím, že jí to plete, to je skoro to. No však to je ono! Co? Ukaž, co ty chceš foukat? To je to, co jsme zpívávali spolu. Ne? Tak ještě jedno. Zadal ten, do toho ten klap. Co to do toho dát? Ne, klap, no. Ale do tamto, Tam to nejde. Tady to jde. Jenom tohle to jde. Na Bčku. jsme muzikanti.
da, da, da. Ne. Tak, da, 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 da. Co? Hraj to o to v refrénu.